Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak se dá udělat celkem jednoduše náušnice. Budeme potřebovat ploché kleště, kulaté kleště, nějaký kleštičky na uštípnutí drátu, pak tady mám připravený háček a jako korálek tady mám tygří oko 6 mm kuličku. Tak, to čím začneme je, že si změříme drát. Ten jsem ještě nezmínil, mám měděný drát o dloužce 0,8 mm. A první, co uděláme, tak si odměříme zhruba 8 cm. Nemusí to být úplně přesně, ale zhruba, aby to sedělo. Tak a ucvakneme. Tak. Další krok, co uděláme, tak je, že použijeme kulaté kleště a ve vzdálenosti 3 cm, když to nám takhle na pravítko, tak to takhle chytneme těma kleštěma a uděláme takovýhle pohyb. Otočíme tím, tak, a tím nám vznikne takovéhle esíčko. Jo, tady jde vidět, že je trošku křivé, takže já to můžu vzít těma plochýma kleštěma a srovnat to. Tak. Další krok bude dát tam tu kuličku. Takže na tu další část dáme korálek a teď to, co potřebujeme, tak změřit 2,5 cm, když to tady dám zase k pravítku, snad to jde dobře vidět, 2,5 cm od té kuličky. Takže 2,5 cm od toho, tak to dáme pryč. Tak. Jo, takže 2,5 cm od toho. Z druhé strany potřebujeme od toho, kde máme to esíčko, od toho esíčka potřebujeme centimetr odštípnout. Tak, to je zhruba tady. Tak. Jo, takže to máme odštíplé. A to, co teď potřebujeme udělat, tak je udělat tam takovou spirálu. Takže já tu náušnici vezmu takhle ho mám, otočím si tímhle způsobem a pomocí těch kulatých kleští chytnu to na konci a chci tady udělat spirálu. Jo. Takže zatím to vypadá takhle. A tady si můžeme všimnout, že ten konec tady není úplně ideální. Takže to, co vždycky dělám, tak ten konec odštípnu. Tam, kde se to už nestáčí vlastně správně. A teďka zase vezmu ty kleště a dotočím to. Tak. Jo. Máme to takhle a budu pokračovat, dokud ta spirála nebude úplně u té kuličky. Tady vidíme, že už to leze trošku jeden drát přes druhý, tak si to můžeme takhle plochýma kleštěma zase zmáčknout. Případně u té mědi se to dá některé spirály i takhle rukou. Případně můžeme použít ploché kleště. Tady akorát pozor, pokud používáte měděný drát, který je nalakovaný, tak jak to mám já, tak pozor, aby s těma kleštěma jste si neodřeli ten lak. Jo, takže přiměřenou silou, to je potřeba vyzkoušet, co ještě je v pohodě a co už ne, tak se dá spirála takhle dotočit. A to, co ještě uděláme, je, že můžeme trošičku zabrat tímhle směrem, aby se nám ta kulička nikam neposouvala. Jo, trošičku se hýbe, to nevadí, ale vlastně tu spirálu jsme zabrali tímhle směrem. Jo, teď už se nehýbe vůbec a zpátky to dotočíme. Tak. Jo, to je dobrý zkontrolovat, že to máme vlastně v jednom směru, v jedné linii, zhruba takhle pod sebou. Jo, tím máme tu dolní část hotovou a teď co nám zbývá, tak tady nahoře udělat očko, aby jsme měli za co přichytit ten háček, který jde potom do ucha. Tak, já se dívám, že tady nám to nedrží úplně u toho,
Takže já to tady zmáčknu kulatýma kleštěma k sobě. Tak. No a teďka těma kleštěma si to vezmeme na konci a otáčíme takhle zpět. Tak. Tady vidíme, že to nemáme úplně v jedné linii, nebo nevím, jestli to jde vidět na kameře, ale trošku nám to uhýbá doprava. Jo. To, co můžeme udělat, je, že to ohneme trošku zpátky. Tak jsem si to pokřivil celý, tak to zase porovnám těma plochýma kleštěma. Jo, případně můžeme používat i ty kulaté kleště, můžeme to takhle vzít, takhle ohnout, takhle se nám to pokřivilo zase jinde. Tak, jo, tohle už je trošku lepší, ale to, co my ještě uděláme, stejně jak jsme to dělali dole, že jsme to měli zatočené trošku jinak. Tady vidíme, že ten konec je zatočený, respektive spíš není zatočený, takže ho odstřihneme. Tak, stříhám to tak, aby jsme tam měli tu rovnou část, protože jak mají kleště tento tvar, tak z jedné strany je to vlastně ostré a z druhé je to jakoby tupě useknuté. Takže to odstříhávám tak, aby tam byla ta rovná plocha, ne ta špičata. Tak. No a teďka to tady zase dotočíme, že jo, takže chytnu kleštěma, dotočím. Tak. Jo, už je to víceméně hotové. Trošku to ještě porovnáme. Tak. Ploché kleště, já si to z různých směrů srovnávat, jak jsem to naopak zase více ohnul. To nebylo úplně ideální. Jo, a koukneme, jak to vypadá. To si myslím, že vypadá celkem dobře. Vypadá, že je to v jedné linii pod sebou. A zbývá nám přidat tam háček. Tak, tyhle háčky jsem si vyrobil. Můžu udělat i video ohledně výroby těch háčků, jinak dají se koupit. Takže není problém. Tak a já to tady nasadím. To očko, co jsem si otevřel, aby to právě takhle nevypadávalo, tak si samozřejmě zase zavřeme. Tak, můžeme trošku srovnat a už to tam drží. Jo, taky máme takhle hotovou jednu náušnici. Jo, potom na co je dobré si dát pozor, když bychom dělali druhou, což se tak samozřejmě nabízí, tak je dobrý si dát pozor na to, jakým směrem jde ten háček, aby jedna náušnice šla jedním směrem a ta druhá tím druhým, protože to není vlastně symetrické, tak aby jsme měli jako dva různé kusy. Tak, to je pro dnešek všechno, takže já se budu těšit u dalšího videa.